útočník plzeňských Indiánů Luboš Rob má z brusu novou trofej. Před extraligovým zápasem s Karlovými Vary převzal cenu Tomáše Zelenky, která se od loňského ročníku udílí nejlepšímu hokejistovi šance ligy. A to na základě hlasování sportovních manažerů klubů. Luboš Rob loni v barvách Vsetína na sebe upozornil 39 nastřílenými góly a stal se i nejproduktivnějším hráčem soutěže. Tak první věc je prostě, že jsem měl výborný spoluhráče, celou sezonu jsme hráli spolu v lajně, tak bez nich bych to určitě nedokázal. Super trenéry pan Dopita s panem Jenáčkem prostě nás nechali hrát hokej a ať se nezbavujeme puku, a to je taky velká zásluha, prostě ty lidi okolo, prostě se to tam sedlo ze vším všudy a lidi taky byli úžasný, takže super sezona. Taky tam je dobrý trenér Jiří Dopita, který mu taky určitě pomohl, a ta výborná atmosféra, on tam hrál dřív i jeho táta za Vsetín, takže mu to doporučoval, tohle angažmá, ukázal se, že to byl správný krok a i fanoušci tam byli fantastičtí, zamilovali si ho a povýšil ho prostě do extraligy. Trofej váží 6,5 kg, je vysoká 48 cm. Pojmenovaná je po někdejším třebíčském kanonírovi Tomáši Zelenkovi, který utrpěl vážné zranění a s hokejem musel skončit. Vlastně tu cenu vyrobili žáci v střední průmyslové školy v Třebíči, jsou to kováři, je to kovaná trofej, váží skoro 7 kg, má 50 cm, ale není to putovní, vždycky bude ten vítěz dostane svou vlastní, může si ho vystavit v obýváku. Viděl jsem ji na internetu a nevěděl jsem, že je tak velká, musím říct, že mě to docela překvapilo, bo je těžká, musím říct, že je pěkná trofej, tak samozřejmě každý ocenění je fajn a to člověk pak ví, že tam odvedl nějakou práci, ještě když to je hlasování vlastně sportovním manažeru, tak tam máš trošku větší váhu, protože ty lidi tomu rozumí a pak si můžu říct, že jsem odehrál dobrou sezonu. Viděl jsem ji poprvé naživo, vypadá teda luxusně, teda líp než na obrázku. A jsem trošku jako od fochu, když jsem studoval strojní průmyslovku, tak jsem byl chvilku kovářem. Tady jsem si vzpomněl a vlastně mi to evokovalo a tady ty léta na studiu a možná, že bych si na ní trouf ve své době jako největší slávy v kovářině. Právě Tomáš Zelenka Luboši Robovi cenu předal. 40 gólů v sezonu, to patří samozřejmě o velký objev tomu hráči. A co já si pamatuju, tak já si myslím, že když jsem dal, taky byla otázka, kolik se hraje zápasů, ale určitě je to skvělý počin a asi mu právě náleží. Nová trofej možná Luboše Roba motivovala. Po parádní individuální akci připravil gól pro Matyáše Kantnera, který otevřel skóre zápasu s energií. Když tak, abych pravdu řekl, tak něma mi to nahrá, nejenom mi to přistál na hokejce a obešel jsem toho beka, ale abych pravdu řekl, tak pak jsem chtěl zakončovat a odvrazil se taky Kantýsovi a ten to zakončil, tak asi to vypadalo, že to je pěkná akce, takže jsme samozřejmě rádi, ale my jsme rádi, že jsme vyhráli. Ale Guloše pod hodně těžkým úhlem, zase hledá Merca, Rob dává gól! Před letošní sezónou Luboš Rob odešel ze Vsetína do Plzně a i na západě Čech se dokázal v Tipsport Extralize prosadit. Aktuálně má na svém kontě 14 gólů a 12 asistencí. Tak samozřejmě, kdyby třeba mi před sezónou někdo řekl, že budu mít třeba 14-15 gólů, tak bych to bral, ale samozřejmě, jak ta sezóna probíhá, tak musím říct, že prostě jeden zápas je dobrý, pak třeba dva špatný, jo. To musím třeba ustálit ty výkony, což si myslím, že je největší mínus té sezóny, ale samozřejmě jako tým se nám daří, jsme vlastně asi druhý teďkon a i budově to není špatný, ale samozřejmě člověk se chce furt zlepšovat a já vždycky budu chtít dát furt góly. Luboš Rob je odchovancem Motoru České Budějovice. Šance ligu stále pozorně sleduje. Když jsme se ho zeptali, kdo získá trofej za letošní sezónu, má jasno. Bude to prý jeho bývalý spoluhráč a také kamarád, obránce Motoru Pavel Pícha, který vede kanadské budování druhé nejvyšší soutěže. Příští vítěz zase je jasný, Čenda Pícha, to je můj, dá se říct, nejlepší kamarád, takže to zůstane budějící zase. S Čendou jsem v kontaktu skoro každý den, jako hraje výborně, on vždycky prokazoval, že je dobrý back a dřív měl třeba problémy s tím, že nedává tolik gólů, ale letos prostě hraje výborně a určitě příští rok bude hrát extraligu a bude hrát, se myslím, nadstandardně a myslím si, že o vítěz je jasno, protože má na to, aby skoro vyhrál budování celý soutěže, což je na backa úžasný. Vlastně si stěžujeme, že nemáme útoční backy nebo celkově český hokej a on, já nevím, má 50, udělá 60 bodů, což nikdy v žádný lize není lehký.